touhle stranou musíš, jo? No, touhle, no. Tak, ty, tak levou, levou ruku nahoru, pravou dolů. To se vření, jak jsi ti říkal, no. No, pokrčit kolena. Víc, vystrčit prdel, narovnat. Kolena k sobě. No, a takhle, jak máš narovnaný, tak se jenom, tak se napřáhni, no. Napřáhni. Já to si popíšu, ne? Že to je můj... Ne, párové, tohle je můj první odpal mý golfový kariéře. Co ještě uvidí? Tiger Woods je můj mladší brát. Postřihnem. Tak tohle to je, že to je jakoby ten první, jo. To nelítá, veď? To je zajímavý. Já jsem to zlomil normálně. Tak to má vypadat? No, takhle. Já nám jde, jo.